Ahoj, já jsem Honza a toto je moje kamarádka Kamilka. Ahoj. My vám teďka chceme jenom říct, že uteklo nám asi 200 oveček a my tady s Kamilkou je prostě hledáme po celém širokém okolí a nemůžeme je najít, tak jsme teďka tady desi zabloudili v lese. Je tady strašná zima a naše přítelkyně a Kamilčina teta Hanička je na druhé straně lesa a tam hledá ovečky. Takže jí držíme palce, jestli je najde. A my se vám potom zase ozveme, jak budeme pokračovat dál s hledáním a řekneme vám, jak to dopadlo. Ahoj, tak jsme tady zase. Tak my vám chceme ukázat, jak jsme dopadli s hledáním oveček. Ty rád tebe se podívám, a ty si usmíváš má láskou.